Hezký den přátelé, zdravím vás a dnes jsem si pro vás připravila skvěle zpracovaný celoroční kalendář zdraví podle tradiční čínské medicíny. Tento výborný kalendář zpracovala paní Veselá a já jej našla na webových stránkách žijeme svůj život.cz. Věřím, že se vám bude líbit a že se jim můžete inspirovat. Stejně jako já, přeji hezký poslech. Obsah tohoto kalendáře. Máme tady čtyři body, jak se oslabení orgánu projevuje, jak se dostat do rovnováhy, jaké potraviny nám mohou pomoci a afirmace na konkrétní měsíc. Tak nejdříve takové jednoduché shrnutí. Leden to je močový měchýř. V únoru jsou na pědestálu ledviny, v březnu žlučník, v dubnu játra, v květnu srdce, v červnu tenké střevo, červenec je důležitým měsícem pro náš krevní oběh, srpen řeší termoregulaci těla, v září bychom se měli zaměřit na svou slezinu a slinivku, v říjnu na žaludek, v listopadu na plíce a v prosinci řešme tlusté střevo. Takže to vezmeme od ledna a, jak už jsem říkala, močový měchýř je v permanenci. Leden je pro mnohé doba nových předsevzetí, přání, plánů, nových aktivit a rozhodnutí. Je to doba nové vnitřní naděje, lepších zítřků. Příroda ještě hluboce spí a sbírá sílu na příchod jara a nové energie. Je potřeba si z ní vzít příklad, více spát odpočívat, nahlížet do svého nitra a schromažďovat duševní i fyzické síly na celý nadcházející rok. Zima je období velkého jinu. Zimně vládne element vody a energie je málo. Nejcitlivějšími orgány jsou v lednu močový měchýř a v únoru ledviny. Močový měchýř je místo, kde se schromažďuje moč před tím, než odejde z těla. Je produkována ledvinami a je to jednoduše řečeno odpadní voda z těla. Světle žlutá až průhledná barva nám ukazuje na dostatek tekutin v těle, naopak tmavě žlutá až hnědá na jejich nedostatek. Jak se oslabení močového měchýře projevuje? Mezi nejčastější, převážně chronické, poruchy tohoto orgánu můžeme zařadit záněty močovodů a močového měchýře, zvané cystitidy, různé mykózy, zúžení močovodů a močové trubice až po nádorová onemocnění. Projevem oslabení močového měchýře je časté chození na toaletu, doprovázené pálením nebo i bolestí při močení a v podbřišku obecně se říká, že jsou na záněty náchylnější ženy. Mezi další projevy se řadí také studené ruce a nohy. Pozor na jejich prochladnutí, časté noční močení, záněty středního ucha, hluchota, noční můry a pomočování u dětí. Spodní pláč dítěte to znamená tlak rodičů a školy. Dále bolesti zad, Obzvlášť v bederní oblasti a oblasti krční páteře a stuhlost kolem celé páteře a problémy s kostmi. Nezapomeňte hlavně na to, že každá nemoc má i svoji duchovní příčinu. Co se týče právě močového měchýře, příčina leží zejména velpění na starých názorech, strachu z uvolnění a skrytých slzách zánět a bolest močového měchýře jsou naše hluboko ukryté slzy a křivdy, které úzce souvisí s našimi vztahy. Naučme se zbavovat se všeho starého, vyjadřujme své niterné pocity, příjemné i nepříjemné. Jak se dostat do rovnováhy? Ze všeho nejdříve je potřeba doplnit do organismu dostatek přirozených tekutin. Například šungitovou nebo filtrovanou vodu a bylinkové čaje. A močový měchýř takzvaně propláchnout. Je potřeba se vyvarovat všemu uměle sladkému, ať už to jsou slazené nápoje nebo i cukr ve všech jeho podobách. Sladké nám znemožní odplavit choroboplodné bakterie z těla. Můžeme také použít éterické oleje: rozmarín, borovice, šalvěj, eukalyptus. K pravidelným masážím pod břišku. Smyslovým orgánem močového měchýře jsou uši, dávejte si tedy pozor na jejich ofouknutí zimním větrem. Močení je určité uvolnění nahromaděného tlaku tekutiny a pokud to přeneseme na psychiku, na naší duši je potřeba se naučit uvolňovat své vnitřní duševní tlaky. Strach, podrážděnost, vztek, neschopnost prosadit sami sebe, zejména u dětí, nebo pocit nesvobody oslabuje až blokuje náš močový měchýř. Je tedy důležité naučit se vyjadřovat své emoce a potřeby jemně, bez přehnaného afektu a zloby, pěstovat pravidelnou duševní hygienu a, jak už bylo napsáno výše, je potřeba si dopřát dostatek odpočinku a spánku a pokud možno se vyhýbat stresu, umět ho uvolnit. Jaké potraviny nám pomohou posílit močový měchýř? Venkovní chlad se rozjel naplno a my potřebujeme prohřívat organismus. Strava by měla být citější a bohatší na tuky, je vhodné zařadit více potravin slanější chuti a vyhnout se jednoduchým cukrům. Při zánětech je dobré doplňovat vitamin C v přirozené formě, který je potřebný k okyselení moči a tím pádem k boji organismu s choroboplodnými zárodky. Preventivně také působí brusinky, šťáva nebo sušené plody. Leden je doba konzumace luštěnin, zejména malých červených fazolí a žlutých a černých sojových bobů nebo fazolí. Mezi vhodné obiloviny patří pohanka, oves, amarant, kroupy nebo divoká rýže. Z ovoce jsou vhodná pečená jablka a nejvhodnější zelenina je kořenová a kvašená, tedy zelí, česnek a cibule. Vnitřní teplo nám dodají polévky, zeleninové i masové vývary bez mouky. Pro dodání potřebných enzymů do organismu můžeme použít misopastu nebo umeocet. Co se týče citrusových plodů a mléčných výrobků, platí stejné doporučení jako na podzim, tedy úplně vypustit, jelikož do našeho těla přinášejí chlad, a zahleňují, vyhněte se také nadměrné konzumaci alkoholu. Pro posílení močového měchýře si udělejme čaj z květů černého bezu, přesličky, jitrocele nebo břízy. Narušenou činnost močového měchýře léčí také kalisie voňavá, která je také silným antioxidantem a používá se také pro léčbu ledvin. Z těla vylučuje toxické látky a kromě těchto nemocí se dá použít téměř na cokoliv. Například podporuje činnost prostaty, reguluje průjmy či zácpu, odstraňuje otoky, hojí rány a tak dále. Za zmínku stojí také bylina buchu, na kterou nedají dopustit zejména jihoafričané a která také slouží k léčbě močového měchýře a ledvin. Určitě nesmíme zapomenout na svízel, kukuřičná vlákna či přesličku, které mají na náš močový měchýř velice pozitivní a uklidňující vliv. Přeslička se navíc používá k léčbě močových kamenů. A už tady máme únor, a to je období ledvin. Únor je doba, kterou většina lidí považuje ještě za hlubokou zimu. Podle astrologického kalendáře nastává jaro 20. března, tedy den jarní rovnodennosti, avšak podle biologického kalendáře nastává období jara už 13. února. Období zimy skončilo 26. ledna a až do 12. února probíhá tzv. období dojo, což je přechod ze zimy do jara, doba, kdy se příroda připravuje. Na takzvané znovuzrození. Podle tradiční čínské medicíny jsou v únoru nejvíce ohroženy ledviny. Vládne pořád element voda a z emocí je to strach. Ledviny jsou základním orgánem určující délku života. Od narození nám tato energie klesá, někomu rychleji, někomu pomaleji. Jakmile ji tělo vyčerpá, organismus umírá. Každým okamžikem, každým dnem odevzdávají ledviny tuto energii ostatním orgánům. Je tedy na místě otázka, v jakém stavu máme své vnitřní orgány a kolik této životně důležité energie z ledvin spotřebují. Následkem je stárnutí organismu. Tuto energii nelze ničím navýšit, dobít. Pouze udržovat stav klesání co nejpomalejší a uchovat si tuto energii v co největší kvalitě. Tohle by se dalo nazvat uměním života. Jak se oslabení ledvin projevuje? K častým projevům patří časté močení, zejména v noci. Tlak a bolest v kříži a bederní oblasti, studené nohy, ztráta vitality, špatný spánek, zhoršení sluchu, hluchota a šumění v uších, neplodnost, oteklá horní víčka nebo i špatná kvalita vlasů. Oslabení ledvin se také projevuje bolestmi kolen, otoky nohou a nejvíce se ledviny podílejí na problémy s klouby. Pokud se objeví tmavé kruhy pod očima, značí to na špatné vylučování kyseliny močové a její nadměrné tvorby. Můžeme mít ve větší míře sklony k depresivním myšlenkám, podceňovat se a nedůvěřovat sobě ani okolí. Z duchovního hlediska se na zdraví ledvin odrážejí naše partnerské vztahy i vztah, který máme sami k sobě. Jak se dostat do rovnováhy? Je potřeba ctít a poslouchat přírodu. I ta totiž v tomto období pořád ještě odpočívá. Bujaré večírky s přemírou alkoholu a nedostatkem spánku, přílišná konzumace černé kávy, nedostatek pohybu, zejména procházky, spěch při jídle. Stresující prostředí nám odebírají životně důležitou energii ledvin. Dopřejme si tedy klid v našem životě, odpočinek a co nejvíce tepla, zejména chraňme naše ruce a nohy. Z pohledu duševního je potřeba se naučit mít rádi všechny bytosti kolem nás. Pochopit, že všichni jsme si rovni a jak moc je důležité pěstovat harmonii sami se sebou i okolím. Jaké potraviny nám pomohou posílit ledviny? Jakékoliv, které nás zahřejí, zejména konzumace luštěnin, polévek, nejlépe vývarů, případně masité stravy, kompotů a vařených obilovin. Je také důležité se vyhnout nadměrnému solení, cukru, výrazně ochlazujícím potravinám, pití kávy a alkoholu. Mezi vhodné obiloviny pro posílení ledvin patří pohanka, oves nebo jáhly, luštěniny, které připomínají samotné ledviny, fazole adzuki, fazole bílé, červené nebo čočka a sojové boby. Z masa jakékoliv divoké a také krůtí, skopové a jehněčí maso. Z ryb zařaďte zejména tuňáka, platí se tresku nebo úhoře. Zelenina je vhodná, lehce zahřátá v páře nebo nakvašená. Zahřejená z cibule, česnek, zázvor, fenikl, celer, růžičková kapusta, pórek a červená řepa. Důležitá je petržel, která odvodňuje a odstraňuje otoky. Zbylinek kurkuma, kary a čili. Zdravé tuky nám pomohou doplnit ořechy a semínka. Do vařených pokrmů přidávejme například miso pastu, kvalitní sojovou omáčku a umeocet. Pro posílení ledvin používejme zbylinek k zlatobíl, který je výborný zejména v tom, že do 6 týdnů od užívání naprosto zlikviduje močové kameny, což dělá i lopuch plstnatý. Skvělý je také dvouzubec trojdílný který působí močopudně. Jako přírodní antibiotikum proti 46 kmenům bakterií Staphylococcus pyogenes aureus, který způsobuje zánětlivá onemocnění močových cest a ledvin, působí lichořeřišnice větší pro podporu vylučování kyseliny močové doporučujeme tužebník jilmový a protizánětlivé účinky má řepík lékařský, který také pomáhá vylučovat moč. Procitujeme každý den v každé buňce našeho těla radost a nadšení, harmonii, lásku ke všemu kolem nás a důvěru v život. A pro dnešek se ještě podíváme na březen. Ve kterém exceluje žlučník. Příroda se pomalu začíná probouzet a je nejvyšší čas začít probouzet i naše tělo. Myslím si, že každý z nás už se těší a uvnitř chvěje na příchod jara. Veškeré přírodní síly směřují vzhůru, je to období růstu, venku začíná vše pučet a všechna klidná energie zimy, kterou si naše tělo i příroda držela uvnitř, se transformuje na rychlou a tvůrčí, kterou chce nyní dostat ven na povrch. Je to nejdynamičtější období roku. Pokud jsme přes zimu nenabrali dostatek sil, je potřeba právě v tomto období pomoci svým tělům získat potřebnou energii na nadcházející rok. Zvláště trpíme-li častou únavou nebo bolestmi hlavy. Podle tradiční čínské medicíny je v březnu nejvíce ohrožen žlučník s elementem jara dřevo. Jak se oslabení žlučníku projevuje? Oslabení nebo nějaké poruchy žlučníku se mohou na fyzické úrovni projevovat bolestmi kloubů, kyčlí, ramen, loktů tenisový loket nebo i kolen, zejména z vnější strany, ale i bolestmi podhrudní kostí, nespavostí, obzvláště mezi 23. až 1. hodinou v noci, nevolností po jídle, nadýmáním, bolestmi hlavy až migrénami. Mezi běžné známé projevy, většinou už při výrazném oslabení žlučníku, Patří žlučové kameny, zánět žlučníku a posléze i žlučníkové nádory. Na psychické úrovni jsou to krátké a rychlé projevy zlosti, hysterie, vysílání agresivní energie a hněvu, které mohou být i potlačované. Žlučníkové kameny jsou vlastně jen zhmotněná, zkamenělá agrese a zloba. Strach stát si za svými potřebami a názory, vyhýbání se konfliktům a držením vše v sobě může způsobit až žlučníkovou koliku. Také nerozhodnost a bojácnost poukazuje na oslabenou funkci žlučníku. Jak se dostat do rovnováhy? Velice důležité je odlehčit našemu trávení. Je potřeba výrazně omezit tučná a smažená jídla a pokud možno vyřadit na dobu března a dubna nebo při žlučníkových potížích všechny živočišné produkty, včetně mléka. Jakékoliv chemické preparáty vyřadíme ze svého života. Vzhledem k tomu, že nejohroženějším smyslovým orgánem jsou oči, je potřeba je chránit před studeným větrem i silným jarním sluníčkem. Pro uzdravení a posílení žlučníku je opravdu moc důležité věnovat se svému duševnímu stavu. Spokojenost je zde na prvním místě. Je potřeba se naučit s láskyplným klidem trávit názory a postoje druhých, obzvláště ty, které jsou plné zloby a které s námi nesouzní. Uvědomme si, že názory jsou jen jejich a nás se netýkají. Vnímejme své emoce jako pozorovatelé. Pokud nám nevyhovují, přeměňme je na ty emoce, které nám dělají dobře, a těm starým poděkujme a nechme je odejít. Jaké potraviny nám pomohou posílit žlučník? Z pohledu stravy je to vhodné období pro očistu našeho organismu, našeho trávení. Každé ráno vypijeme nalačno teplou vodu s citrónem. Na začátku března jsou ještě vhodná teplejší jídla s kombinací syrové zeleniny. Postupně začínejme do našeho jídelníčku zařazovat i potraviny s osvěžujícím účinkem. Pomohou jak žlučníku, játrům, tak i naší krvetvorbě. Ze zeleniny zařadíme zejména vše, co začíná růst. Pikles, nakládaná, kvašená zelenina, zelí kyselé, saláty, řetkvička, řetkev, pampeliška, čekanka, kopřiva, polníček, červená řepa. Z obilovin bulgur, kuskus, pšenice, špalda, rýže, žito. Velmi vhodné je cokoliv, co naklíčíme. Mezi vhodné luštěniny patří bílé a červené fazole. Z hub zařadíme hlívu ústřičnou. Obecně konzumujme ve větší míře vše, co je přirozeně kyselé a zelené. Na očistu organismu jsou dobré různé byliné čaje, které obsahují hořčiny a jsou močopudné, například kopřivový čaj, čaj lapačo ostropestřec mariánský, citrónová voda. I takzvané superpotraviny, jako chlorela, spirulina nebo zelený ječmen. Píme dostatečné množství vody, abychom tělo krásně propláchli. Pokud si přejete koupit již smíchané čaje, je vhodné, aby obsahovaly bylinky, jako je máta peprná, nať, smetanka list, čekanka nať, ostružiník list, Měsíček květ, kurkuma kořen, řepí knaď, jableční knaď či oman kořen. Při potížích se žlučníkem doporučujeme konzumovat poránu přes noc namočené mandle a to dlouhodobě. Vnímejme s láskou překážky jako výzvy a život jako hru. Vše je jen příležitost k našemu růstu.